Zítra je nominační plénum Českého olympijského výboru a to zveřejní všechny sportovce, včetně všech výprav a členů doprovodného týmu. Proto my jsme přistoupili k tomu kroku a zveřejnili vlastně soupisku dnes. Ona ta soupiska si myslím, že ve své podstatě může nastat samozřejmě jako nějaký změny díky omikronu a covidu, ale domnívám se, že nějakých 80% by mělo zůstat. Tak bohužel z toho ani my nejsme šťastní, že pracujeme s tak obrovským počtem jmén, ale chceme být připraveni, kdyby cokoliv se stalo, kdyby někdo onemocněl nebo se zranil. Bohužel ta nominace proběhla téměř měsíc do startu na olympijských hrách, takže ta doba je před námi ještě strašně dlouhá a omikron, který letí po celé Evropě, do toho může významně promluvit, takže my chceme být jenom připravený a já vůbec si netroufnu tvrdit, nakolik ta nominace bude jiná. Budu samozřejmě věřit, že ty změny budou minimální, ale bohužel žijeme v době, kdy s těmi změnami je potřeba počítat. Filip Pešán společně s generálním manažerem Petrem Nedvědem zatím nominovali na olympijské hry 3 brankáře, 7 obránců a 14 útočníků. Ta nominace se tvořila v podstatě během 2 let, co s realizačním týmem u národního mužstva jsem a jsme s Petrem Nedvědem. Takže jsme dávali dohromady všechny možné informace. Je těžké odhadnout aktuální formu, jak už jsem před chvílí řekl, hráčů, kteří nastoupí do olympijského turnaje za měsíc. Takže ano, vybírali jsme na základě aktuální formy, na základě analýzy těch 2 turnajů, co se nám líbilo a spíš nelíbilo. A reagovali jsme právě změnami na to, abychom tu tvář trošičku dočesali a byli jsme připraveni na olympijský turnaj. 6 hokejistů si zahrálo i na předcházející olympiádě v Koreji. Celkem je možné na hry vzít 25 hokejistů. Zatím se mezi vybrané hráče nedostali třeba Milan Gulaš, Jakub Flek nebo Filip Chlapík. Jejich cesta do Pekingu je ale stále otevřená. V záloze je dokonce 30 hráčů. Kuba Flek, Milan Gulaš i Filip Chlapík jsou úplně první jména na tom seznamu těch jmen, se kterými pracujeme mimo tuhletu oficiální nominaci. Jsou to kluci, kteří já osobně si myslím, že se v té finální nominaci nakonec objeví, protože opravdu, byť budu doufat, tak nevěřím, že žádná změna v útočníků nebude, takže já si myslím, že kluky v týmu uvidíme. Jak jsem řekl, my jsme sázeli na určité role, samozřejmě chceme hráče v těch rolích podržet a nebereme pouze 25 nejlepších hráčů a nejvhodnějších pro ten tým, takže bohužel v současné chvíli zatím tato tři jména jsou těsně mimo. Ve zveřejněné nominaci je i Roman Červenka, který se může těšit už na svůj 4. olympijský turnaj. Například Roman Červenka opravdu udělal všechno pro to, aby na olympiádu mohl jet a já doufám, že na ní pojede a dokáže to, že to je pořád veliký hráč a bude naším lídrem. Jinak o dalších názorech a dalších nějakých opatření, které by hráči nechtěli projít, nevím a všichni se na olympiádu těší. Národní tým reaguje také na přerušení KHL. Už příští týden tedy proběhne v Praze kemp. Jehož cílem je udržet hráče z Ruska v tréninkovém procesu. Já dneska večer v podstatě shromáždím ty možnosti, jejich přílety. Někdo z nich je i pozitivní, takže nemůže přiletět. Takže všechny tyhle atributy my dáme dohromady a máme zablokovanou O2 arénu, která nám vyšla stříc. A Sparta, hokejová Sparta nám vyšla velmi stříc. A nějakým způsobem prostě do víkendu to dáme dohromady a příští týden začneme i třeba s málem. 3-4 hráči nejdřív, jak můžou přiletět, přiletí, dáme do kempu. Ten první týden taky uvidíme, jak bude probíhat extraliga, jakým způsobem prostě ty opatření budou probíhat v České republice a my samozřejmě ty hráči budeme testovat, než půjdou do toho kempu, pak nějakým způsobem i v tom kempu, ale v ty první dny, pondělí, úterý, středa, čtvrtek, zřejmě úplně nebudou jako uzavřená bublina, ale říkám, to se rozhodne všechno o víkendu s trenéry a podle toho nastavíme to opatření. Český národní tým odletí na olympiádu rozdělený na 2 skupiny. První se vypraví do Pekingu už 27. ledna, druhá následně 2. února.
Tak olympijský turnaj bude úplně jiný typ turnaje, než jsou Eurohockey Tour. Máme tým zkušenější, hráči budou hrát na malém hřišti, takže my budeme chtít hrát kompaktní hokej, budeme chtít hrát týmově, protože bez chemie, která v českém mužstvu vždycky přinášela úspěchy, se nedá hrát, a budeme spolíhat samozřejmě na brankaře, tak jak to historicky český národní tým dělal vždycky.